pátým dnem probíhají chomutovské Vánoce. Od dnešního rána jsou opravdu krásné, bílé, zasněžené. A já jsem ráda, že i přes to počasí jste sem zavítali, protože město Chomutov pro letošní rok si pro vás všechny připravilo program na plných 23 dní. Právě jsem na náměstí, abyste mohli využít tu příležitost vzájemného setkávání, zajít si na občerstvení, tradiční předvánoční občerstvení, ať už něco k jídlu nebo k pití, ale i za tou zábavou, za potkáním se s přáteli. A dnešní program zpříjemní děti ze základní školy speciální a mateřské z Palachovy ulice v Chomutově. Jako první vystoupí děti ze základní školy speciální této celé školy, a to s pohádkou Vánoce trochu jinak. Bude to pohádka, ve které použijí i písničky, a věřím, že vás všechny svým programem natchnou. Po nich vystoupí mladší kamarádi z mateřské školy. Ale teď už základní škola speciální a jejich pohádka Vánoce trošku jinak. Jestli pak děti víte, jak to vypadá o Vánocích na obloze, stejně jako vy, tak i hvězdičky se nemůžou dočkat Ježíška a vymýšlejí všelijaké alotrie. Hrají si na honinou, schovávanou a hlavně se poštuchují. Tak a je to. Z té neplechy hvězdička spadla z nebe na zem a jak padala, zasla jí nebeské světílko. Teď je sama, smutná a opuštěná. A já se nemůžu vrátit. Tak co? Pojď se mnou. U nás bych vysvětla dost.
černý. Vezde v noci, v létě, v zimě, svému peklu věrný. Boj si, ho, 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 ho. Strašíme a vše, co peklu patří, pojďme pekla nosíme. My jsme čerti, super čerti, stateční a smělí, děláme svou práci vzorně, jak nám peklo velí. Boj si, ho, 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 takhle pěkně strašíme a vše, co peklu patří, pojďme pekla nosíme. Čáky špatný čáky, pojď mi chodce dveří. Hájem kávky nepražíme, pohradíme zemí. Ulici, ulici, na to už čas nemáme, vše na světě ne. To je ta krásná dívka. To je hvězdička a nemá světlo, ale umí krásně zpívat. Tak víš co, když já zaspíváš, tak ti světlo dáme. Teď si zaslouží naše pekelné světlo. Zavolejte Lucifera. Lucifera! Thank you.
pláč. Hele, tam svítá. Zaspíváš si se mnou. See you.